Takže prady, já zdravím šejky a fidgety. A já vás vítám u dnešního předvelikonočního. Má tohle dva dobrý významy. Můj předvelikonoční počítač, přes který teprve nahrávám, a předvelikonoční videjko. Ano, videjko, je to let's play a je to můj první. Je to moje první let's playko a máme tady pusinku a je 18 6 hodin 7 minut a je kolikate dneska 15. dubna a je úterý, tak si to nečtěte, že příští pondělí, jak teď bude, jsou Velikonoce. No big cvak, a já to dneska dám a je to předvelikonoční video. A lidičky, tady to mi nemusíte věřit. A Monty někdo nás zautočil. Ale škoda, že my jsme to vyhráli, to věřím na plný úvazek. A schválně kolik jsme? Jako 3 kola, no tak to je fakt hutý. Pokud teda trošku řvu, omlouvám se, ale mě s nima počítač takový blbý zvuk, jako takový mě pak není vůbec slyšet, takže já musím řvát, ale mě to jede. A to řvu, i když mám doma rodiče. Takže Monty 777, to se chci vidět. Zautočil na moji pusinku na tváři. Ty vado. Co to je? On je válečník. To vím, že je válečník. Že jsi válečník? Že jsi válečník? Jo, průzkumník. Válečník, nebo průzkumník. Tak je to průzkumník. A mladá rád, jako jsme 2 vyhlasy. To je fakt gutý, jako že jsme získali, jo. A teď koukněte na můj vyhlas, jo. A jasný. A koukneme se teda na můj vyhlas. A kolik bude můj vyhlas, jo? Že by tak 2? Ne, to ne. Já za ten level dostal nějaký vyhlas 120, no. Šejka, vánoční nadílka. Takže Šejko, 2 velikonoční nadílka. Tak. Vážně, to je pro ty fakt, co nerozumí, a jestli jste teda, jsem teď začala, už točím. Kolikže to točím? 3 minuty, 4. A příště je nějaký tutoriálek. Já nevím teda na co, abych se přiznal, ale nějaký ten tutoriálek bych mohl vytvořit. Takže nějaký ten tutoriálek by se teda šiknul. A třeba jak si na YouTube změnit jméno, třeba kdo to neví. Ale já už si myslím, že ho teda už budu končit. Svou jak dlouho natáčím, no. Takže já si dám jenom tady já si tady dám jenom hospodu. Jestli jsem si teď zesílil hlas, tak já zase dám dolů. Tak takhle co nechám. A popravdě jsem chtěl teda zapařit Minecraft,
teda nemám ho na tomto počítači. Moje plány do budoucna, není ho teda zavěrovat, ale nějak si tam prostě něco prostě stáhnout. Budu teda stahovat a zase to, že bych si tam i stáhnul antivir, co tam taky stáhnu a tak. A teda tak a já si myslím, že už budeme končit a příště u Empire. Čus!